Ježíš řekl Nikodémovi: Tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl svět spasen. Kdo v něho věří, není souzen. Kdo nevěří, již je odsouzen, neboť neuvěřil ve jméno jednorozeného syna Božího. To je krásně, viď? Je, už jsem se na to moc těšil. Já taky. A víš, co mi připomíná tohle krásné letní počasí? Nevím. To, že Pán Ježíš vstal z mrtvých. Podívej na tu nádheru. Sluneční paprsky se dotýkají úplně všeho a prosvěcují vše, čeho se dotýkají. Máš pravdu, je to nádhera. Ty barvy, teplo a to světlo. Jako Ježíš, dotýká se všeho jako ty paprsky. No vidíš? To je přesně ono. A co? Díváme se na nádheru, kterou stvořil Bůh Otec. Vidíme v tom všem živého a přítomného Krista. A to jen díky Duchu Svatému. Matouši, jak to myslíš? Na začátku nedělního evangelia Ježíš říká: Tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. V té větě je všechno. Jak všechno? Láska. Boží láska. Bůh ve své nekonečné lásce daruje člověku svého syna, který byl vydán na smrt, aby zachránil svět a daroval mu život věčný. Ale život věčný bude mít ten, kdo uvěří v Ježíše Krista. Tak to říká Ježíš. Máš pravdu. To je nezbytné, aby člověk získal spásu. Aby každý člověk mohl být spasen. Bůh nabízí a člověk odpovídá jeho vírou v Ježíše Krista jako Božího syna, jako Mesiáše. Ale ty jsi ještě mluvil o Duchu Svatém a o něm se v evangeliu nemluví. Bůh Otec stvořil všechno pro člověka z lásky, aby člověk byl šťastný. Ale potom dal člověku ještě svého syna, aby člověk mohl být spasen. A to bez třetí božské osoby nejde. Duch Svatý je láska. Tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Ježíš přišel na svět jako veliké světlo a svým zmrtvých vstáním ukázal, že to světlo nikdy nezasne a proniká všude. Stejně, jako to vidíme u slunečního světla. A když to uvěříme, budeme s tím světlem žít na věky. Super. A ten Duch Svatý? Pořád mi něco nesedí. Minulou neděli jsme přece slavili seslání Ducha Svatého, pomocníka a ochránce, kterého Ježíš přislíbil svým učedníkům. Duch pravdy, láska a pochopení. Matouši, nemáme náhodou v neděli pout na Trojici? Máme. No tak teď je to jasný. Slavnost nejsvětější Trojice. Bůh Otec, Syn a Duch Svatý. Tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Tajemství Boží Trojice, Boží společenství, do kterého je pozván i člověk. Tak si Bůh zamiloval člověka, že obětoval svého syna ke spáse celého světa. Díky, Matouši. Tak to je něco. Jeden biblický verš. Ale co úkol? Milí diváci, napište nám, kdy se setkáváme s Duchem Svatým v Ježíšově životě. Správné odpovědi pište na adresu vesela@bcb.cz. Tři nejrychlejší z vás dostanou odměnu. Tak zase příště. Ahoj! Líbil se vám tento podcast? Staňte se odběrateli a sdílejte ho se svými přáteli. Jak nám dál můžete pomoct i vy, najdete na webu podpořtenas.online. Za jakýkoliv dar z vaší strany vřele děkujeme.